Středa 17. ledna přinesla poslední čtvrtinu hokejové VSM ligy. HC Slovan Ústí nad Labem přivítal na svém ledě družstvo VHK Robe Vsetín. Valaši měli otěže zápasu ve svých rukou a jejich snaha vyvrcholila v 9. minutě, kdy po situaci před brankou střelil první gól Kucharčík. Stejný hráč zabojoval i ve 3. minutě druhé třetiny a Vsetín už vedl 0-2. V 8. minutě domácí snížili stav na 1-2, kdy se do prázdné brány trefil Jiří Severa. Minutu a půl před koncem druhé části vsítil vsetínský David Vítek regulární branku, ale rozhodčí měl pohled na situaci z poloviny hřiště a gól neuznal a ještě navíc vykouzlil vyloučení úspěšného střelce za hákování. To domácí hráče povzbudilo natolik, že stihli v poslední vteřině druhé třetiny vyrovnat. Kanadský bod si připsal Gengel. Stav byl 2-2. Poslední část žádný gól nepřinesla a tak se hrálo prodloužení. Tam byly obě družstva vyrovnané a ani jedno nedokázalo skórovat. Na řadu přišly samostatné nájezdy, ve kterých byli hosté ze Vsetína úspěšnější a Ústí nad Labem tak podlehlo Vsetínu 2-3.